Mimoňský masopust. V sobotu 5. března proběhl druhý ročník masopustu v Mimoni. Já vás taky vítám na druhém ročníku masopustu. Já chtěl bych poděkovat všem organizátorům, kteří to prakticky podujetí připravilo. Děkuji pánu bohu, že hezké počasí. Po přivítání pana starosty se konal pochod masek, dále probíhaly soutěže pro děti i dospělé. Program zpestřilo vystoupení kejklíře Pupy a hudební kulisa v podání Švejk Music z Prahy. Ahoj, tak dobrý den, děvčata, nestýďte se. Pověste nám, jak se vám líbí druhý ročník mimoňského masopustu? Líbí. Tak, fajn. Máme pro vás letos připraven takový masopustní kvíz. Takže, jaký si myslíte, že je český překlad slova karneval? Za A, rej masek, za B, zbohem maso, za C, maškarní bál. Zbohem maso by bylo hezky, ale je to rej masek. No, je to právě zbohem maso. Tak, dále, druhá otázka. Znáte nějaký masopustní zvyk? Masopustní pojídání masa. Dobře, tak to je ještě jako tím samotným masopustem, ale co třeba ještě myslíte? Třeba něco napadne, jsme se tady prodávali, tady zabíjačkový hody, tak třeba... No, určitě, tak to zabíjačkový pochutiny. Taky zabíjení prasa, tak dále koledování, samotný vlastně oslavy masopustu. A vyjmenujte aspoň nějaké tři klasické masopustní masky, které vás napadnou. Masa? Masopustní, jo, masa, jako telecí, jo, nebo krkovička, taková panenka, ne. Klasický masopustní masky, tři, jestli vás napadnou. Tak by to mohl být třeba klaun, který tady byl, může to být nějaký osel třeba medvědář, jasně. My máme tři, já vám děkuju a příjemnou zábavu. Ahoj, dobrou chuť, pěkný trdelník. Jak se ti líbí druhý ročník mimoňského masopustu? Jo, líbí, v pohodě. Tak, to jsme rádi a připravili jsme si pro tebe takový malý masopustní kvíz. Tak, jaký si myslíš, že je český překlad slova karneval? Buď to rej masek, nebo zbohem maso, a nebo maškarní bál. Asi to první. Rej masek? Tak, bohužel je to druhé, zbohem maso. Dále, znáš nějaký masopustní zvyk? Třeba oslavy masopustů nebo řezník, co se dělá? Stánky. A dobře, stánky, ale třeba zabíjačky, koledování. Tak a ještě nám řekni nějaké tři klasické masky, které patří k masopustu. Možná se tady dneska viděla, pokud jste tady byla i na průvod. Tady byl. Těch je tady hodně. Ježišmarja, já nevím, to chceš po mně moc. Třeba medvědář. No, třeba. Nebo vodní. Tak, třeba. Děkujeme. Tak, 20 rika na váži, dobrý den. Tak, povězte nám, jak se vám líbí druhý ročník mimoňského masopustu. Úžasný, je to dobrý. Tak, to jsme rádi. A připravili jsme si takový malý masopustní kvíz o 1000 korun. Když odpovíš všechny tři otázky, dostaneš 1000 od komunálky. Tak, ne. Tak, pověz nám, jaký je český překlad slova karneval? Buď to je to rej masek, nebo zbohem maso, nebo maškarní bál. Maškarní bál. A těsně vedle. Už teda 1000 nevyhráváš, ale je to zbohem maso. Dále, znáš nějaký masopustní zvyk? Ne, vlastně ne, já nevím. Tak třeba oslavy masopustu, zabíjačky, koledování. A řekni nám aspoň tři klasické masopustní masky. Prase. Možná se tady i viděla. Může být hlava prasete nebo prase? Já nevím už. Ale jo, ještě tady třeba medvěd. Jo, šašek. Vodník, výborně. No nicméně příští rok to bude výhra 2000. Děkujeme. Yeah.
Řekni nám, jak se dneska líbí aspoň tobě, když ne mamka, tak holky, jak se vám dneska líbí? Dobře. Paráda, užíváš si to taky, koupila ti aspoň mamka něco dobrýho? Řekni, jestli byla na trampolíně. Na trampolíně si skákala a koupila mamka něco dobrýho? Ne, teď jdeme nakupovat. Jo, tak teda, to se teprve budeš mít. Hele, a řekni nám, viděla jsi tady nějaké masky, které patří k Masopustu, viděla jsi tady? A třeba co měli na sobě ti lidé? Co byli převlečení? Já nevím. Tak co, hele, vodník, říká mamka. Máš taky masku, jo? No a proč ji nemáš na sobě, mohla si něco vyhrát třeba? Co? Maminka se nějak rozpovídala, že by ti pomohla. Ne, asi ne, tak děkujeme, děvčata. 4+1. Ano! Hele, z ruky do ruky hop a žádnej nespadne. Čumte. Ila! Hop! Vidíte? Z ruky do ruky. No dobře, no dobře. Tak já bych zkusil každý míček hodit zvlášť, alespoň nějak. Těch způsobů, jak házet pětničku, je velká spousta, tak já to zkusím zrychlit a ukážu vám takhle třeba klasický kousek. Raz, dva, tři, čtyři, pět, raz, dva, tři, čtyři, pět, raz, dva, tři, čtyři a je a pět. Přejeme vám hezkého Masopusta a povězte nám, jak se vám tady dneska líbí, Hani, třeba tobě. Jo, je to tady hezký. Jo. Tak, hele, a my jsme si připravili takový krátký masopustní kvíz. Když odpovíš všechny tři otázky dobře, tak vyhraješ od Mimoňské komunální AS 1000 korun. Tak, hele, jaký si myslíš, že je český překlad slova karneval? Buď to je to rej masek, nebo je to zbohem maso, a nebo je to maškarní bál. Maškarní bál. A těsně vedle, zbohem maso. 1000 korun nevyhráváš, ale nezoufej, máš ještě před sebou dvě otázky. Znáš nějaký masopustní zvyk? Ne. Tak třeba zabíjačky. Jo, tak to je jediný zabíjačky. Dobře, je dobráčky. A řekni nám aspoň tři klasické masopustní masky. Jo, možná jsi tady dneska i viděla. No tak jsem tady viděla vodníka, čarodejnici a pankáče. Tak výborně, gratulujeme. Málem to byla tisícovka. Nezoufej, příští rok hrajeme o 2000. Tak díky a hezkou zábavu. Radku, nic nezvedej, nebo to přijdeš. Hele, přitvrdíme. Radku, zavři oči. Radku, zavři oči, nebo je zavřu já. Dobře. Raz, dva, tři, šmik, šmik a pusa. Velký potlesk pro Radka, který vydržel všechno. Radek se klaní a vy tleskáte, dámy a pánové. Pořádně se klání takhle. Víc a víc, Radku, když tleskají, musí se klánět. Dobrý den, já vám přeju pěknou zábavu a povězte mi, jak se vám líbí druhý ročník Mimoňského masopustu. Pěkný. Velice pěkný. Jste taky spokojená? Velmi. Super. Tak, my jsme si pro vás připravili kvíz, ale nebojte se, můžete vyhrát až 1000 korun od Mimoňské komunální AS nebo slevu na nájmu. Tak, povězte mi, mám tady pro vás otázku, jaký je český překlad slova karneval? Buď to je to rej masek, nebo je to zbohem maso, a nebo je to maškarní bál, co myslíte? No asi rej masek, ne. Dobře, a vy? Maškarní bál. A tak bohužel je to zbohem maso, ale... protože masopus, že jo? Jo, maso, no, jo, ale i karneval to je to samé, jo. Takže tedy zbohem maso. No, už teď tedy 1000 korun nevyhráváte, ale mám pro vás ještě dvě otázky, aspoň nám nezrujnujete bank. Tak, znáte nějaké masopustní zvyky? Napadne vás něco, určitě tam jste možná ochutnali nějaké pochutniny od řezníka, takže zabíjačky, nebo, no, no, nebo koláče, pečení koláčů, nebo lidové veselice, koledování, svařené víno, výborně, nebo dneska obzvlášť dobrý. Tak a ještě, jestli nám vyjmenujete alespoň tři klasické masopustní masky. Masky? Možná se tady nějaké viděli, medvěd určitě. No. Šašek. No. Šašek. A ještě jednu aspoň. A selka. Výborně. Tak selka. Přeju vám příjemnou zábavu a příští rok nashledanou. To máš na hlavě. To je mrkev. To je mrkev. Ostiku, to není mrkev. Vrak to. Ne. Postav, já jsi těžká. Jako svinka, počkej. Akce! Je, yeah, máme kačku! Dámy a pánové, teď už ji vidíte krásně! Teď už ji musíte vidět i vzadu! Hele, víte co? Ať delší to odpočítávání, jo, pojďte se mnou! 99! 98! O, to je moc, počkat! Pojďte 5! 5! 4! 3! 2! 1! A je to tady, dámy a pánové, večerníček před vašimi zraky, už teda jezdí, dokonce, tak nebojte se, a kačka mává na pozdrav.
Dobrý den, pánové, vítejte na druhém ročníku Mimoňského masopustu. Povězte nám, jak se vám tady dnes líbí. No, pěkný. Tak, co ty? Super. Spokojení. Tak, chlapci, připravil jsem si pro vás takový krátký masopustní kvíz. Výherce získává 1000 korun od Mimoňské komunální AS. Tak, jaký si myslíte, že je český překlad slova karneval? Buď to je to rej masek, nebo je to zbohem maso, a nebo maškarní bál? Co myslíš? No, za B. Za B, zbohem maso. Říká maškarní bál. A pravdu má Tomáš, je to za B, zbohem maso. Protože karneval je to samé jako masopust. Jdeme dál. Znáte nějaký masopustní zvyk? Třeba nejíst maso? Třeba nejíst maso? Tak dobře, to už je pak tedy vlastně v tom období masopustu, ale... Třeba tady, když řezník, co předchází tomu, než prodává své výrobky, tak přesně tak, období zabíjaček, nebo... Za nápovědu. Dáš mi pak 500. Nebo třeba lidové veselice, pečení koláčů, dobře, fajn. A ještě nám vyjmenujte alespoň 3 klasické masopustní masky. Tak švejk. Dobře, může bejt. Fajn. Vodník. Vodník, výborně, co ještě? A šašek. Šašek a ještě jednu. Pometlice. Tak, dobře, fajn. Bohužel máme pro vás špatnou zprávu z režie, 1000 korun nevyhráváte. No, tak, zkuste to příští rok, to bude 2000. Díky.